bude to masový fotbalový balón, hovězí, vepřový, dvě cibule, sýr, mexické nachos, dvě housičky na kostičky, zaleju pivem. Ty sport vlastně se dělá kvůli tomu, aby byla, žízeň. Tak je to úplně zbytečný. Tři vejce. To se pak hněte líp. A křišťátko máme. Tak. No už, já si myslím, že máme hotovo. Proč to vůbec děláme ten fotbalový balón?